Hujakasha! Dneska si povíme něco o japonských pilkách. Nazdar. Dneska vám chci povědět všechno, co vím a co jsem se naučil o japonských pilkách. Já jsem je objevil asi před 2 rokama a od té doby nic jiného nepoužívám. Je to speciální druh pil, který se sem začaly dovážet, jsou to zhruba 2-3 roky. Dneska už si je objevíte všude možně i v hobby marketech, v různých kvalitách a v různých provedeních. Já jsem jich pár vyzkoušel a s klidem a opravdu nikdo mě za to neplatí, nikdo mě nic nedal, já bych jinou pilu nechtěl než tuto. Je to firma Gyokucho, dolů vám hodím přesně název, jak se to jmenuje. Jsou to japonský pilky, který jsem viděl, že používají opravdu v Japonsku ty největší mistři, který znám, a protože jsou dobrý pro ně, tak jsou dobrý i pro mě a vlastně možná i pro vás. Proč japonský pilky a v čem se liší? To nejzásadnější, proč japonská pila je jiná, když se podíváte na klasickou pilu evropskou, ať už truhlářskou nebo stavební, tak většinou mají ty zuby směřovaný dopředu, je tam úplně jiná geometrie. Tady je vidět, že je to opačný, japonský je mají k vám, ty evropský dopředu. No a to se projeví při řezu, když jedete do materiálu, tak vlastně ta energie, kterou tam dáváte, tak se vám hromadí za tím řezem a může se vám to vlnit. To znamená, ten řez nikdy není tak přesný. Mezitím, co ty japonský pilky jsou vymyšlený tak, jako list papíru, když si představíte. Když ho budete takhle mačkat dohromady, tak se prostě bude vlnit. Když ho budete natahovat, tak bude pořád rovný. A to je přesně princip téhle pily. Tady se totiž řeže k vám směrem, tudíž vy vždycky to pnutí té pily máte vlastně roztažený do celého toho listu. Díky tomu ty pilky můžou být mnohem tenčí než ty klasické naše, které se používají v Evropě desítky a stovky let. A ty listy, dokonce tady u jedné z těch super, super tenkých pil se bavíme o tloušce listu 0,3 mm, což už je opravdu jako papír. Kdybyste chtěli s pilama začít, tak já bych vám určitě doporučil kouknout se po něčem takovýmhle. Jmenuje se to Ryoba. Ryoba no Koguri. Ryoba znamená dvoustranný, no Koguri je název pro japonskou pilu vlastně v japonštině. A tohle je úplně super věc pro každého začátečníka do každé dílny, protože tady máte 2 druhy zubů. Jedny jsou takový super jemný, ty jsou vlastně pro příční řezání a ty druhý jsou mnohem víc od sebe, ty jsou pro podélní řezání. Dělají se v různých velikostech od 180 do 300, myslím, aspoň Gyokucho je v těchto velikostech nabízí. A ta 300, to už je jako obrovská pila, se kterou v klidu můžete řezat i trámy. Já jsem s touhletou prořezával 2,5-metrový trám sibirského modřínu, velký asi 20x20 a vlastně jsem byl skoro stejně rychlej, jak kdybych to jel normálně nějakou šukalkou. Co je dobrý, ty pily stojí řádově od 400 korun vejš a mají výměnný ostří. To je za mě docela důležitý, protože ty pily jsou dělaný z nerezového materiálu, ze super tvrdý oceli a reálně si je doma nenabrousíte. Sice se prodávají nějaký brousky na to diamantový, ale zapomeňte na to, to prostě nejde. Jestli to nejste fakt jako brusiči mistři, který to dělají celý život, tak to nenabrousíte. Takže i když ta pila vydrží strašně dlouho ostrá, tak jednou se otupí a budete ji muset vyměnit. To znamená, vyměníte jenom ten plátek. Tady se to jednoduše odšroubuje a můžete mít úplně novou pilu. Zůstane vám ta rukojeť, která je mimochodem strašně hezká, opletená ratanem, když se o ní budete trošku starat, občas ji navolejete, tak vám vydrží celý život a předáte ji ještě vašim vnukům. Je dlouhá, nebo samozřejmě kratší, ale je taková univerzální. Můžete si udělat úchop, jaký potřebujete, z jakýhokoliv úhlu, jakkoliv si jít blíž, dál, roztáhnout ty ruce. To je velký rozdíl od toho, že když máte prostě klasickou pilu s pistolovým úchopem nebo jenom takovýhle kulatý madlo, kde ty možnosti prostě nemáte. Kdybyste chtěli být jako super fancy, tak si můžete pořídit i originální ručně dělanou japonskou pilu přímo z Japonska, koupíte ji online, ale má to jednu velkou nevýhodu. Sice ta pila je v jednom kuse, to znamená je trošičku stabilnější, nicméně až se vám jednou otupí, tak co s ní? Tak ji zahodíte za několik tisíc pilů, asi těžko, leda ji poslat zpátky do Japonska, nechat ji přebrousit, no a to by vás pravděpodobně vyšlo dráž než ta samotná pila.
proto tyhle výměnné čepele určitě dávají smysl. To, co je důležitý, nenechte se zblbnout prostě v obchodě, že všechno, co má tvar japonský pily, je japonská pila. Jsou v tom obrovský rozdíly. Tady třeba Gyokucho je opravdu speciálně laserově ostřený. Tady třeba ty zuby jsou trojhraně, nebo tři strany mají ostřený pro ten úplně čistý řez. A dokonce i tak, jak to vypadá jenom kus plechu, tak to není jenom kus plechu, protože on je třeba uprostřed vytenčený, aby se vám prostě líp procházelo tím materiálem. Tady na stranách, kde jsou zuby, je tlustší, tady kvůli tření je tenčí. Stejně tak ta geometrie těch zubů, vidíte, že tady jsou dál od sebe, tady jsou blíž, když se zařezáváte do materiálu, aby to bylo jemnější, a naopak tady dál, když pokračujete, aby byl lepší odvod toho materiálu, líp to vyhazovalo a šlo to všechno rychlejc. Já úplně to nedokážu srovnat s těma klasickýma pilama, protože s nima jsem vlastně pořádně nikdy nedělal. Vím akorát, jak to funguje se stavebníma pilama. Ten řez prostě nikdy nemám takovej jako tady. Vyžaduje to cvik, neznamená to, že když si koupíte japonskou pilu, že najednou budete řezat jako bozy. Ty pily se chtějí, aby se s nima člověk zžil, aby se s nima naučil, a nebo si můžete pomoct. Tohle je třeba taková šikovná věc, kterou jsem si vyrobil. Je to prostě hranol, který jsem si srovnal, je krásně kolmej ve všech stranách. Udělal jsem do něj záhlubníkem dvě díry, dal jsem tam malý magnety asi tak za 8 korun. A používám ho jako vodítko, když třeba začínám ten řez a opravdu to chci mít kolmý. Vidíte, že ty magnety to udržej. Přiložím to k materiálu, přidám si pilu a můžu řezat. Takže, jestli chcete začít s japonskýma pilama, vemte Ryobu, to je ta základní. Potom je Kataba, která je dobrá, když potřebujete projít materiálem úplně. A nebo Dozuki, která má vlastně ten plíšek, který drží ten list takhle úplně v celý dílce, a díky tomu se tam dají dát úplně ty nejtenčí listy, které jsou právě ty 0,3 mm, tohle je 0,6, tohle je ještě trochu tlustší. Vyrábějí se i různý zuby, to znamená, můžete si vybrat nejenom velikost těch pil, ale i právě rozestup těch zubů, jak budou hodně jemný, to už je na tom, jaký materiál s tím budete řezat, respektive co s tím budete řezat. Já si úplně v tom, co dělám, vystačím s těma dvouma, s Ryobou a Katabou. Dozuki si jednou dokoupím, ale s tímhle si zatím vystačím. Tak jestli jsem vás dneska natknul pro japonskou pilku, tak si ji někde kupte, začněte touhle Ryobou. Je to nádherný kus nářadí, je s ním radost dělat. A ve Vercajku zas čaj. Aj!